Ahojde, a jsem tady zase, tentokrát u hry World of Tanks. Jak už můžete vědět z minulých videí, nebudeme otálet. Neodpovídala, takže si tím zahrajeme Splix, jo. Oh shit, ne. Oh shit. Zpátky. Schytáš. Do prdele. Už se nám to aspoň našetlo tady. Halo? Halo? Jo, načetl. Jo, no tak. Už jsem se ocitl dávno v bitvě. Jeden tak mám docela jako rád. Dobře, nezasál jsem, no škoda. Jo, ale já půjdu spíš více tam. A nebo ne. Jedu sem. Jedem. Bůra dostaneš, bůra. Je trošku tady se mi seká obraz. Jdu zničit. Zglebneš. Hej ty, zglebneš! Zglebni! Hej! To mi označil. Joj. Nebyl to ten Pavel, nebyl Homar. No tak, byla jsem, jo? To bolí naši. Jako moc pěkná, moc jako velká rána to nebyla zase, vole. Já jdu nahoru, OK. Jaj. Ajaj, já nemám. Help me. Zase? Jo, jedem až. Oh, Pavel tam zgebil. Help me, please. Halo, udělá mi někdo helpko? Se bojím, že to schytám ze zadu. Jo, aha, takže ono mě se zase hodilo. Ne!
Ona mě ví. No jasně, ten malý tank, tak to je na něj. No jo, pochopil jsem. A to jsem pochopil. Jo, ok, takže